Čau, já jsem pan Čau a vítám vás u tutoriálu, jak natáčet přes, dá se říct, soubor Bandicam. Nevím, jak se to čte, já to čtu Bandicam. Takže hlavní je si to stáhnout vůbec, abyste mohli natáčet. Takže tady si dáte internet, jo, normálně. No. Já mám trošku pomalejší internet, víte, takže tak. A to na celou. A stačí si tady dát tady do vyhledavače Bandicam. Tak, tady necháte Bandicam. Mám pomalý internet, takže to bude trvat možná chvíli dlouho. A já všechno takovýhle soubory nestahuji přes slunečnici, ani přes tady ty kravinky, ale já to stahuji přes stahuj.cz. Tady přesto se dávám, určitě vám dám do popisku videa. Já mám stáhnout tu verzi, tady se to akorát otevřete. Tady můžete stáhnout plnou verzi, já tady mám tu neregistrovanou. Nevýhoda v tom je, že můžete natáčet jenom 10 minut. Takže můžete prostě natáčet jenom 10 minut, to je jediná nevýhoda toho té neregistrované verze. Takže tady dáte prostě stáhnout, jo. A potom odkliknu pryč, tady si dáte prostě ty stažené soubory, pokud si dáte, že to nechcete takhle. No a tady to máte, už mám otevřený, takže dáte tohle. Naskočí vám tohle. Už tady skáče tohle z toho, protože natáčím tady. Jinak nevím, jak to máte vy, jak chcete jakoby natáčet, jakou zkratkou. Ale tady máte, že jo, tady to normálně si nevšimejte. Takhle se vůbec ani nejmenu, to je jedno. Prostě tady máte, kam se to bude ukládat. Tady nevím, co znamená, to jsem nikdy neotevíral, ani to nebudu otvírat. Tady je, jak to chcete mít natáčet, chcete tady celou obrazovku. Tady, kam se vám to ukládá, screenshot, normálně spustit, zastavit a tady se můžu dát pauzu na střih. Tady automaticky záznam si nedoporučuju, spustit záznam celé obrazovky při spuštění Bandicam, což je kravina. Tady spustím Bandicam, to když se jako jste opravdu let's playeři nebo chcete natáčet někoho hnedka, takže si to můžete tady nastavit všechno, tady video. Klávesovou zkratku já mám F12, protože na F12 nikdy nic nemám, takže používám F12. Klávesová zkratka na pauzu, to taky nepoužívám, prostě když to zastavím, tak zastavím a nebudu tu pauzu tady tu, že to nebudu jako nějak řešit, protože to si když tak odstřihnu, dám to na víc videí a potom to dám do sebe. Zabrat klučovou myši já mám jakože ano, abyste věděli prostě třeba kam ukazuju, že dělám tohle takhle, že musíte tady to sem zakřížkovat takhle. Efekty klučové myši to nemám zapnutý, ale hlavně tady si musíte dát, aby ten mikrofon aby vás bylo slyšet, když budete mluvit do mikrofonu, tak si dát tady nastavení. A musíte si tady, já jsem tady měl tohle a prostě jsem se, musím dát zpátky, a díval jsem se prostě, že mě to nešlo, že mě nešel zvuk z mikrofonu. Že jsem prostě nebyl slyšet, bylo jenom ze hry, prostě to bylo slyšet jenom ze hry. A musíte tady nastavit to mikrofon Sound Max Integrated Digital HD Audio. Dáte OK, až to se nastaví. Tady do toho jsem vůbec nějak jakože nezasahoval, nechal jsem stereo, akorát jsem to změnil na PCM.
ale to je jedno. To vám nebudu asi vysvětlovat. A OK. Šablony na snímek, to já fotím normálně přes print screen, takže nebudu používat z toho. Z Bandicemu. A jestli už, tak Klausu zkrátku mám F11, protože na F11 taky nic nemám. Já vlastně mám, a to je jedno, prostě F11. Formát je nejlepší JPG, na nejvyšší kvalitu, protože chcete mít jakože obrázek jako do počítače a tak je lepší to mít v JPG. Výstup, tady to už jsem vůbec jako mám natočený, že jo, o programu. Tam už nic není. Takže instalaci snad zvládnete, tu vám nemusíme si říkat jak. Jinak natáčí se s tím dobře, až na to, že si musíte prostě hlídat čas, abyste nepřesáhli 10 minut. Jinak se vám to automaticky vypne, napíše vám to, že při neregistrované verzi, tady to máte napsaný, že můžete natáčet jenom 10 minut. A jestli chcete natáčet víc, tak si musíte stáhnout, zaplatit plnou verzi, což já nejsem tak bohatý, abych se mohl takhle kupovat jen tak. Mě 10 minut si myslím, že stačí. No, takže tohle to bylo pro toto video všechno. Doufám, že jsem vám aspoň trošku pomohl. Jestli ne, tak to napište do komentáře, jestli máte nějaké připomínky, takže taky do komentáře. A jinak dám vám ke stažení do popisku a loučím se s váma a čus.